lidi, já vás vítám u čtvrtého, myslím, že čtvrtého dílu z Minecraftu. My jsme minule skončili v této jeskyni. Doufám, že jsem se nestratila, protože já to fakt tady neznám. Ale fakt. Protože je tady budu skákat a my jdeme zase na opačnou stranu, takže... Kde jsme šli minule? Tak jsme nešli. No, to je jedno. Jo, tady před za tím bydlíme, jo. Já jsem se lekla, že jsme úplně někde jiný. Já jsem si tady udělal můstek. Tak počkat. Ne, tak. A tady na druhou stranu, ne. Přesuneme se to a... Ne. Ježiš, já jsem teď úplně zapomněla, jak se to dává. Jo, takhle. Úplně jsem zapomněla. Tak bych to udělala. Ne, už je vykrušená. No, už svítá, takže bude ráno. To byla hnusná hudba. Já nemám, takže si asi to uděláme tímhle. Se rozběhnu, já udělám spadučku. Já jsem měla pohledu. Nevadí. Je to vadí. A to mi zase chobot něco vyfasí. A to mi taky. Oni jsou hnusné. Vím, že mi nic neudělá. Já fakt je nestražu. Co teďka úplně zatřepala. To je hrozný. Tak. Tady máme truhličku, já si schválně podívám, co tam má. Já vím, že už jsem se fakt dívala milionkrát, ale... Jo, takže tady si dám tohle, nebudu to vůbec potřebovat. No, tohle si vezmu, protože budeme dělat pecičku. Jo. Ondra! Ondro! No? Kde je ten crafting table? Ne, já se nedělal, musíš se udělat. Jo. Jo lidi, už jsem zpátky. Tady mám papání právě. Čočku, kterou já nejím, protože... No, nevím. Nepřejte si vědět, kurčo, ale já ji mám fakt trošku ráda, ale... No. To jsem včera kupovala ve škole. Bylo? No. Tohle je poslední díl, jo? Proč? No tento večer máme jít za tatínkem. Jo. Takže dneska vyjdu ještě tři díly. Čtyři, to je čtvrtý. No já vím, no. Jeden díl už se vydal z tvého Minecraftu. Aha, takže ještě tři? Ne. Tři. Jeden se teprve vydal. A ještě možná tři díly z... z hřebčinu. To už se vydali. Ty už se vydali, ale taky dneska. Asi přes čtvrt hodiny nebo přes ne, půl. Tak nějak. Už 3-4 hodiny zpátky. No tak to zase ne hodinu a půl. Ne víc. No to je jedno, my si nebudeme hádat, ale... Takže takhle ne. Jsi škrumpáčen. Už to ale umím fakt ovládat dobře. Ale teďka, jak se dělá, crafting table? Ne, ale jak se... Řekni to nahlas, nestýd se. No, jak se prostě, no... jak máš prostě tady, jak se dělá crafting table? Jsi tady. A jak se to dělá? No právě, ale co mám zmačknout, aby se měl to. No tady je, aha, tady máš, tady Ečko je inventář. Ečko je inventář.
A tady prostě takhle sedět. Pardon, já jsem si teďka brba. Takhle vidíš. Stačí jeden. Nechci mít plnou sbírku. Tady si zase uděláme novou. Uděláme si krumpáč. A udělám ještě truhlu, jo? Udělám jenom truhlu. Já umím truhlu udělat. Já taky. Ty proč mě děláš? Proč děláš tři truhly? No, jsi říkal, že udělal jednu truhlu, ale místo toho udělal dvě truhly, takže... A proč to nedal k tomu? Protože k tomu to by zavazal. Tak jo, tady můžeš popat. Tak jo. Dělej hry, tu už čtvrtilo. Dobře, tak tady si uděláme ten... Ne, co jsem to chtěla udělat? Jo, já jsem chtěla udělat pec a... Pec, jak se dělá? Jo. Uděláme dvě. Mhm. Akorát to šlo. Takže máme pec a tu dáme tady. Jo. Vedle sebe. Takže tak. Co děláš? No tak takhle se mám. Jo, tak je dobře. Normálně do toho najedeš, musíš být těžký. Ale normálně do té pece najedeš, takže. Tak a železo. Železo tam dej. Ne, já chci, jak se to kurník dávkuje. Jo, takhle, 22. Stačí. A 22 a tady dáme železo. Dobrý, tak. Tak už se nám peče. Už se nám dělá železo, takže asi za chvíli to asi budeme končit. Nevím. No za chvíli, aspoň za minutu to ukončíme. Nebo to, tyhle bychom to mohli ukončit. Tak jo. Dejte like, odběr, komentář a uvidíme sdílejte se tohle video. Sdílejte tohle video a čau!